No teď už to nadržíme. No to horší. Tak to nemusím držet. Musíš, když to pustíš, tak to přestane. Tak já to nedržím a natáčí to. No ale to ty ani nedal. No. To všechny ty ročky vypadaly. Či ty. Čopej, skáču. Skáč. Počkej. Tak. Čekaj, upravím poslední. Tři, dva, jedna, pět. No, to se směje. No. Jo. Ja. Si dva, jedna, pět.